bude dobrý. Jdeme si uvařit polívku. Vodu jsem si osolila. Začíná se vařit, já to srazím, protože tady mám zmrzlé kuřecí odřezky. Tak je tam takhle šoupnu a tím pádem to ochladím. Tak, tady mám připraveny další věci, které tam budu přidávat. Ale nejdřív musíme uvařit to kuře. A abych to uvařila hodně moc, skoro až rozvařila, dám tomu dostatek času. Kuřecí odřezky máme uvařené, vyvařené, vyndám si je takhle do rendlíku malýho. Zůstal nám vývar. Mám připravenou zeleninku. Je to jenom kořenová zeleninka. Byla mražená. Přidám vegetu. A zeleninku uvařím do měka. Zeleninka je uvařená. Tak jako poslední záležitost, vlasové nudličky, bohužel kupované. Ty už moc nepotřebují tyhle ty tenký nudličky. A budeme mít hotovo. Jsme trošku povařili, jenom co jsem si došla pro polévkové koření. Tak. Vypínám plotinku, protože to koření a ty nudličky v té polévce už dojdou. A za chvilku můžeme dávat porcičku. Odstavím, nechám dojít. Tak, a můžeme si dát porcičku.
Pěkně hustá polívečka, to mám ráda. To mám ráda. Odsunu, aby to vystydlo, abych to mohla umýt. Tady máme naši polívečku, kuřecí vývar se zeleninkou a nudličkami. Dobrou chuť!